A my jdeme na pro ten večer osmý zápas. Tomáš Peleška, muž, kterého jsme dříve znali především z thaiboxu, se trošku ukvapil, vlítnul do klece v botách, ale ty si následně sundal. Já jsem si říkal, že... Nový styl. No a proti němu domácí Tomáš Onderka, 25-letý zástupce Smash Gymu Olomouc, který má bilanci 4-4, Peleška 12-3 v thaiboxu, ale 1-2 v MMA. Viděli jsme, mám pocit, také jeho remízu, jestli se nepletu, s Ladislavem Erdélim, takže tam mu nějak bilanci chybí. 33-letý Peleška je o 10 cm menší než jeho soupeř, ale samozřejmě daleko zkušenější. No, nicméně. Onderka trefuje svoji úvodní boxerskou sérii. Pelech, jak se přezdívá, Peleškovi má za trenéra Václava Přibyla, bývalého šampiona GCF ve váze do 70 kg. Legendu domácí scény. Uvidíme, co s ním Vašek nacvičil. V Olomouci vede gym po MMA stránce Roman Procházka. Samozřejmě ta polotěžká váha do 93 kg, tam už může rozhodovat jakýkoliv úder. Se tam Onderka snažil dvakrát. Tady prostě Peleška měl přejít přes ty nohy, když tam kolikrát se máte nahoře. Ten gard prostě není úplně výhodný k tomu knockoutu toho soupeře. Ten oborník zkouší postavit ten zápas, ale Peleška moc nechce. Tak to se přizvání, vůbec nevím, co se tam... No a zápas je u konce. Tomáš Peleška odmítl dále pokračovat a tohle je ten důvod. Ze spodu inkasoval tvrdý úder a následně si stěžoval na něco s levým okem, což se ukázalo následně, že měl pravdu, že tam došlo k nějakému zranění a Peleška tedy trošku smolně, ale na základě dobrého Onderkova úderu prohrává. Snad to bude v pořádku.